Dobrý den, jmenuji se Jana Štefánková a momentálně se nacházím na golfovém hřišti Albatros. Proč? Protože tady právě probíhá golfové Czech Masters, evropská túra, takže dá se říct to nejlepší, co nabízí evropský golf. Pakliže budete mít cestu na Albatros mezi 22. a 24. srpnem, tak budeme rádi, když se zastavíte na našem stánku Blink Blink. Společnost Blink Blink zastupuje nemovitosti, nebo prodáváme nemovitosti v oblasti Indického oceánu, slavíme už 20. výročí v této oblasti, takže si myslím, že toho víme opravdu hodně. A pak, když by vás zajímala investice na Seychelách nebo na Mauriciu, tak nás určitě navštivte. Budeme se na vás těšit.